Milovníci koní, ale také samozřejmě všichni milovníci zvířat si jistě vzpomenou, že jsme vás v únoru potěšili reportáží o narození hříbátka na Albertovci. Přímo na Valentýna se zde narodila krásná klisnička. Tady jste mohli i vy, naši diváci, vymyslet jméno. Nakonec zvítězil návrh jména Really My Valentine. Paní Jordánková za svůj vítězný návrh jména pro klisničku obdržela knihu hříbata právě fotografa Dalibora Gregora. Hlavně jsem tam potřebovala do toho zakomponovat to, že se narodila na toho svatého Valentýna. A vlastně hlavním důvodem bylo to, že my jsme tady tenkrát toho 14.2. byli na závodech se podívat a slyšeli jsme vlastně v rozhlase, že se to první hřebátko narodilo. No a pak to ani moc těžké nebylo, když jsem si přečetla ta pravidla, že vlastně se to jméno musí skládat z maminčiné slabiky a potom tatínek, tak jsem to nějak dala dohromady a znělo mi to hezky, takže jsem moc ráda, že se to líbilo a že se hřebátko takhle jmenuje. V této knize jsou vlastně obsažena hřibata odsud z Albertovce, tak ono to má i návaznost, kontinuitu a paní je, myslím, ráda. A právě ke křtu hřibátka uspořádal Hřibčín malou oslavu. Samotného křtu se ujal herec a velký milovník koní Václav Vidra. No, já jsem mu přál, aby bylo šťastný a zdravý. Já si myslím, že to je v podstatě pro všechny i hříbata, i koně, i lidi to nejpodstatnější. No. Pana Václava Vidru jsem pozval proto, protože vím, že je to milovník koní a koně má strašně rád. Spolupracuju s ním již asi 5 let, máme spolu 2 knihy a známe se a vím, že když pokřtí koně, tak je to s láskou. Poté se všichni návštěvníci přesunuli podívat na vyhánění koní na pastvu. Když běží stádo koní pohromadě, tak je to strašně krásný pohled. Je to takový pocit, při kterým běhá až mráz po zádech. Jenom by bylo dobré, aby jsme si uvědomili, že pro koně zdraví a štěstí se získává a udržuje trošku jiným způsobem, než jak si představujeme my lidi. No. A nechybělo ani nadšené fotografování či autogramiáda. Slavnostní den všem návštěvníkům zpříjemnila také cymbálovka a v podvečer se mohli zúčastnit besedy o koních s pozvaným hostem. Z Albertovce Simona Janíková.